Dobrý den, jmenuji se Jirka Mádl, asi mě znáte většina z vás jako herce a režiséra. Já jsem teď napsal knížku, je to můj první román, jmenuje se Přitažlivost planety Krypton. Je o Martinovi a Veronice, který se potkají na takový první sociální síti, kterou byl XChat. A tam si vytvoří svoji vlastní místnost, kterou nazvou Planeta Krypton. A slíbí si, že se nikdy nepotkají. Tím pádem to otvírá spoustu prostoru pro to, co všechno si můžou svěřit, jak moc důvěrně si spolu můžou povídat a vlastně bez následků. Já bych tu knížku doporučil každému, kdo si tak jako říká, jaký by to bylo, kdyby jste měli někoho, komu můžete všechno svěřit. A hlavně, co by takový vztah dělal s váma, jak moc byste mohli vyrůst, jak moc byste se mohli cítit dobře. Myslím si, že to je, nebo takhle, ty, co to četli, říkají, že to je spíš pro ženy. Já si myslím, že to pro všechny citlivé muže úplně stejně, jako je to pro ženy, protože to napsal citlivý muž. Já nevím, tak bude léto, tak třeba na dovču.